Vy jste pan Eduard Novotný? Ano, kdo volá? Jste otec Sidonie Anny Novotné. Je to tak? To jsem. Děje se něco? Stalo se něco? No tak zatím ne, ale mohlo by, když nebudete spolupracovat. Tak to asi nebyla žádná hra. Kdo jste? A kde jste? A kde je Sid? Tak zrovna tady u mě. Poslouchej. No, řekni něco tatínkovi. Tati. Sid, jsi v pořádku? Jsem v nějakém sklepě, nevím kde, ale v pořádku jsem. Jsou tady dva chleby. To jenom, aby si věděl, že nelžu. Řekněte mi, co chcete, domluvíme se, ale určitě ji neubližujte. Já se vám ozvu, až bude čas. Vy mě ale nekontaktujte. Tento a další stovky oblíbených pořadů sledujte na iPrima.cz. Je na co se dívat.